Ahoj lidi, vítám vás u tohohle videa. Dneska tady máme mega pick, OK. A jako, že mám vole zase úplně klub na nic, tak mám úplně málo mega pick. Budu mít tak 6 stardropů, si myslím. 7 dokonce. Tak uvidíme, co nám padne. OK. Nějaká mytika by mohla být aspoň. Nějaký skin by jsem chtěl. Já jsem měl jako klub a tam jsem měl jako plný megapick. Nice. Jako ok, padl docela taková, že I don't know. Se podívám, jestli mám... Se podíváme, co máme novýho, kolik máme těch, docela dost, tak. Otevřem tady. Ok, první hned Legendary skin na Korowa, super, wow. Free Legendary skin. Já bych tak chtěl toho Dynamika. Actually, nevím, asi nekoupím nic, stejně na nic nemám skoro. Takže takový, že no nic, nevím, 15 gramů, to mi fakt pomůže. Jako extrémně mi to pomůže, když mám pořád minus 4000 gramů. Ale já si to budu kupovat těch 5000 gramů, protože jako to nebudu několik měsíců splácet. Každopádně může mít ještě na druhý účet. A tam, jestli bude megapick, uvidíme. OK, tak už se mi loaduje. A on nemá megapick. OK, nemá. Tak jdeme na další zkusit. Tady si myslím, že taky nebude. A nebude. Tady na tom určitě se taky myslím, že nebude. Nebude. Jinak tohle můj účet, kde pošlu Prestige. Když vám ukážu Monster Feast, tak můžete vidět všude 0. Úplně všude 0. Tady na posledních 3 pošlu. Jo. Toho tyka vůbec nemůžu pošnout, to docela těžký mi přijde. Tak jdem zkusit na další účet. GG, tady taky není, podívám se do toho. 5000 blingů, hezky. Ok, nic. Tak jo, takže nevím no, každopádně 27. prestige jsem pušnul Fenga. Když ukážu Fenga, wait. Tady je chlapák. Takže jsem ho dal na prestige. Byl docela v pohodě na push. Teď on hodně hraje u Cordeliusa. Jsem začal docela hodně hrát, jako. Začal mě docela bavit. Já chci nějaký hezký skin na Cordeliusa, on tady je nějaký, ne? Tady ten za 4000. To je takový, že... Když se podívám tady na chůz, jestli tady je nějaký... Je tam ten, co chci, jo, když ukážeš Cordelius. Brock, Shelly, Penny, Rose. Co to je za skin? Turnout. To je asi jaký to je skin, ale jako rarita toho skinu, který bych jsem chtěl. Bude možná mythic skin. Epic to není, mi přijde. Nevím. Jako můžu se podívat do katalogu, ale jo, tady. Tady ten. To je Epic, kámo. A on se asi nedá už to. Že bych se ho koupil. Nekoupím, protože nemám tomu. Jinak padl mi další nový Hypercharge skin. A já ho nemůžu najít, no nic. Každopádně jsem začal pušovat Mortise. Jo, na Mortise mi včera padnul z Mechaboxu
tady ten Mechas Mortis. Takže tak. Kámo, mě úplně štve, jak toho Edgara mám kámo na 1099 pohár. Ale já ho nehraju jako Edgara, nehraju fakt. Chci pušnout Dynamajka, Emzinu, vlastně jako skoro všechny. Takže tak. Asi budu pušovat Cordeliuse, pak možná udělám nějaký push s Cordelkem. Takže jo. Jinak Bolta kámo jsem si chtěl koupit tady za 139 korun nebo za 300. Ale neúplně trapné, takže na něj kašlu. Tak já se podívám teda, jestli nějaký skin koupím teda. Může být tady ten. Škoda, že tam není tam ten na tou Cordeliuse, protože já fakt chci. Nebo tady ten Raiden. Tohle je z Kormu. Co tam máme za měny spray jenom? OK, tak to ne. Tak jo lidi, já vám děkuju za sledování videa a asi čus.